Ježíška 357 koní, teda kilovat, pardon, 906 startovní číslo a 905 René Božoch s vozem Tesla o síle 385 kilovat. Teslou. Takže Pavel Slavík, 906, Tesla má 385 kW, GTR 357. Dneska první na trati, startovní číslo 25, levá dráha, Ladislav Bouma. Mám tady na všem pouze BMW. S1000RR, to tam na celý nemám, ale čtu to na mašině. Zajímavostí, že jedou sprinty a v autě jsou tři vždycky. Ale ono asi... Dobrý, tak v tom případě držíme Viktorovi palce.